To byl první zápas na Ačko, jaký byly pocity, když jsi skočil na led? No, tak to jsem jako nevěděl jsem, co u toho čekat, ale tak první střídání hned jsem tam najel a hned první asistence jsem tam nahrával Hlínovi na gol. Vlastně si tou asistenci nakousnul, ne ta se spího pohledu celá byla. No tak Vališ to nahazoval do pásma k ním a tam jsem to potom nahodil na bránu a Hlína si to tam dojel a nějak tam doklep. Máš za sebou včerejška zápas juniorky, cítil třeba trošku dneska? No ani ne, zase tak. Tak já mám zápas ještě zítra s Boskovicem a tak se uvidí, no. Ta únava bude znát asi spíš až zítra. Juniorce si získával dost bodů na začátku sezóny, je to pro tebe odměna za tu práci? No i tak by se to dalo říct, no. Hlavně kvůli těm výkonům, kvůli těm výkonům z té juniorky. Nastoupil si vedle Tomáše Cejpka, vlastně hráli jste spolu do Rostu, oni jste si zažili ten postup, a jak to bylo zase zahrát se spolu teďka v Tomáčku? No, jsem rád, že jsem hrál s Tomášem, se známe, tak jsme kapku věděli, co je. S váma tam byl Míňa, jste všichni z juniorky, pomáhá vám to třeba to, že jste vlastně spolu na tom tréninku v té juniorce? No, jasně, jak se známe, víme, co je, jak se hrajem. Známe se s Línou, co jsem si ještě tak jako zvykal, a jinak si myslím, že dobrý. Po pár zápasech zase zpátky ve hře, jak to bylo se naskočit do hry po tom trestu? Jo, bylo to jako, nebylo to vlastně tak těžký, ale byla tam určitě taková nějaká nervozita, aby už to prostě nějak, třeba nějak lepilo s tou s Kuchťákem a s Davem a myslím, že to bylo dobrý a aspoň jsme se už nějak střelecky prosadili a nahrávky, takže to bylo dobrý jako z téhle strany. Vlastně na začátku sezóny vám to nelepilo, pak se kluci rozstříleli, když jsi zrovna chyběl. Bylo to třeba výhodou, když jsi naskakoval do té režimu, že už jako byli rozstřílený, věřili si? Právě že ne, protože jsem myslel, že třeba nevím, já něco nedám nebo tak, takže jako spíš nervozita, ale jsem rád, že tam spadlo a určitě tak dobře. Když se k tomu dostal, asi svůj první gol v téhle sezóně, mohl by to popsat? Hlavně dobrá buly, vyhráli jsme ju. Šlo to na Kuchťáka na mantinel a ten to tam prostě poslal, pěkný pás za beky, jsem si jenom sjel a nějak jsem to tam dal backendem. Zápas to byl hodně nervózní, vedli jsme 5-2, nakonec to bylo hodně ještě vyrovnaný. Kde se to lámalo vlastně dneska, vlastně za to 5-2, když jsme pak dostali ty další góly? Hlavně měli jsme se to pohlídat víc, tohle to se nám nemůže stávat. I když prostě může se to stát každému, jasně, měli jsme tam zkušený hráče a přesto to prostě jsme to góly padly, bude to nějaký takový, neřekl bych, že náhodný, ale prostě to tam padlo a tohle se nám nemůže stávat a musíme se určitě zapracovat na tom. Takže tam se to lámalo jakoby to 5-4 a hlavně, aby jsme nedali nebo nedostali na 5-5 a ještě jsme to tak jako nedostali, takže takhle ano. Tak je v podstatě skoro celý týden volno, v sobotu pak přijedou Klatovi, tuším, hodně dobrý mančáv, tak se na ně připravit. Musíme hrát furt stejně, furt útočný hokej, nic nás nesmí jakoby nějak rozhodit. Fakt furt stejný hokej, nesmíme se hlavně přizpůsobovat ten slabším týmu, neříkám, že Klatovi jsou slabí, jsou určitě dobrý, takže jakoby to bude určitě vyrovnaný zápas, takže furt stejně musíme hrát.